nyní vystoupí dva naši kolegové, oba dva jsou z Pardubic, a říkají nám kujebáci. My jim říkáme perníkáři. Přichystali si pro nás skladbu Jana Pernera, Pardubice hlavní nádraží. Jako originální, že? Já to řeknu první. Představí se nám naše televizní hvězda z pořadu a s ním Tomáš Novák, který zajímavý především tím, že nelení, občas vytáhne svoji starou Nokia 3310 a zahraje si hada. Krom toho je také milovník komiksů. Ještě něco dodáme? Bylo to vyčerpávající, že? Já bych chtěla jenom podotknout, že ani jeden kolega vlastně nevěděl, že tady o nich něco budeme říkat, že? Toto je hezčí. Přednost a stanice.